Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zeta Galvin spolu tady s naším malým démonem, který se jmenuje, jak se jmenuje, vůbec jsem se na to nepovídal, Creamin, řekni něco Creamine, za něj mluví činy. A my se podíváme teda, co si skrývá za tady tou tajemnou cedulí, drž se dál, Beware of Crackjaw, pozor na Crackjawa, nebo střežte se Crackjawa. Jezírko je v podstatě mimo provoz, je k němu zakázán přístup, no nevím, jestli teda zrovna tato cedule, která zakazuje přístup asi koupání se v jezírku, je ten největší problém zdejší oblasti, když tady se pohybují hordy hellscreamových orků, nebo spíš chromgarových orků, tak to asi nebude zrovna nejlepší. A máme si dávat pozor na Crackjawa, protože je to opravdu hnusná bestie. Ani rybařit se tady nedá. No, máme za úkol tedy zabít Crackjawa a vzít mu jeho obrovský zub. A možná bychom se s ním mohli nějak domluvit, aby nám ho dal dobrovolně, bychom si někde půjčili obrovský kleště a vytrhli bychom mu ten zub, ale nevím, jestli to zrovna moc půjde. No, prej bychom si měli vzít spolu s sebou nějakého kamaráda, což bohužel teda nemáme, tak zkusíme Voivolkra vyčarovat. Snad bude vhodnější než Fellhunter. Tamhle. Tak jdeme na Crackjaw. Hele, možná si vezmeme asi dýchání pod vodou. Jestli to bude nějaký delší fight, tak abychom se neutopili. Tak, běž na něj zautočit a já začnu sesílat kouzla. Tak. Já jsem si přehodil ty kouzla, takže teďka opravdu zase mám problém v tom, že nevím, kde je co. No, vypadá to, že Crackjaw asi není úplně tak velkým soustem pro mocného Galvina, jak si někteří představovali. Protože, máme jeho obrovský zub. A můžeme ho skinovat. Stáhneme Crackjaw z kůže. Výborně, na to jsem úplně zapomněl, že mám skinning s Galvinem. Já mám vlastně skinning a mining, co? Počkat, tady máme ještě nějaký úkol. Jo, to je pro tu Alici. Tady máme dát dohromady nějaký ty součástky. Tak jdeme na to. Crackjaw byl teda zklamáním, ale díky našim předkům, který dokázali nazbírat mocné zbroje a zbraně, jsme nyní opravdu... nahoru. Aha, jak se tam dostanu? Jak se tam prosím pěkně dostanu? No asi ne z jezera, musím to obejít. Počkat. Tady žádnej nic není. Výtah nebo rampa nebo tohle. No tak asi budeme muset poplavat tamhle směrem. Tam to vypadá... Crackjaw, horší brácha. Crackjaw druhý. Rodiče neměli příliš velkou představivost, tak je pojmenovali stejně. Tenhle má ale menší zuby. Asi tudy má to vypadá, že to bude nahoru jít. Že asi jo, tady je taková rampa. Tak tam se dostaneme. Dobře. No. A co pak máme dál za úkol? Dál už nemáme nic, takže budeme tady mít splněno. Teda aspoň prozatím, než dostaneme nové úkoly. Protože Galvin nemůže odpočívat. Galvin musí neustále něco dělat. Protože toho je opravdu hodně co dělat. Sedneme na motorku. A vyrazíme. A vypadá to, že je zde cesta taková ukrytá v kopcích. Možná tajná cesta, aby o ní nikdo neviděl. Ví o ní jenom tady ten králíček. A tady ten králíček. Vypadá to, že to je králičí království tohle. Cín. A skunk.
Tak, něco málo natěžíme. A dostali jsme zprávu od Gerenza zrádce, což je, ne, Gerenzo zrádce je ten úkol. Profesor Xaxak nás volá vysílačkou asi. You will be taking care of the gnome, yes. Jasně, to víš, že se postarám. Příjem, Galvine, seš tam? Vyznačil jsem ti na mapě, zjistil jsem na mapě, že jsi blízko Crackpool, jezera Crackpool, kde je to vodní kolo obrovský. No, ale Xaxaku, jsem tady. Jo, to je Venčerko vlastně, tady má svoji operaci Venčerko a je tam zrádný gnom Gerenzo French Whistle. Pískající nějaký hasák nebo něco takového. Tak ho budeme muset asi odstranit, protože zradil gnomy po celém širém Azerotu. Tady na mě hází nějaký goblin dynamit, no fuj, co to je? To teda nebudu tolerovat. A všechny vás tady pozabijím. Ježišmarja, Zormire, ne, to není Zormir, to je Thanmot. Už si ty démony pletu. Thanmot, Zormir je imp, Thanmot je náš ochránce. Voidwalker. Pojďme do nižších pater. Takové bludiště, abychom tady nezabloudili ještě. Hlavně to nevypadá zrovna, ježišmarja, on má robota. Jo, mecha. Hlavně to nevypadá zrovna příliš stabilně. Ta plošina tady, co tady Venčerko vybudovali. Tak se obávám, aby to náhodou s náma nespadlo. Dokonce i trpaslík, a to Dark Iron Dwarf. S těmi už jsme měli co dočinění v Loch Modanu. A ty si, myslím, že moc dobře pamatujete. Postarej se o něj. Já se postarám o tohodle. Wow, au, dynamit na mě hází. Tak. Když říkám, postarej se o něj, tak se o něj máš postarat. Co je tohle? A tady je to je leprnom. No skoro leprnom. Už vypadá trošku na zelenale. Ten určitě utekl z Gnomreganu. Tíkající bomba. Rychle pryč. Thanmote, uteč. Thanmote. A proto. I will be in touch. Dobře, tak máme splněno. Xaxak nás bude sledovat a když tak se nám ještě ozve. Myslíte, že bychom to mohli tady hupsnout dolů? Já myslím, že bychom to mohli tady jako hupsnout. Jumpnout. Hop! Ups. Thanmote, jsi se mnou? Thanmote umí lítat, možná, skoro. Vypadá to, že se umí znášet, aspoň. Tak, kde jsme? My jsme tady. Takže musíme tam. Počkej, my máme ještě tady něco. Jo, ono vlastně to bylo víc věcí, které potřebujeme pro tu Alici. Takže ještě vyzvedneme ten. To je mechanizovaný vzduch. Mechanizovaný vzduch. Co pak to asi může být? Tyhle ty. Ač sám gnom, tak Galvin se v těchto robotických věcech příliš nevyzná. Útočí na nás. Thanmote, utíkej. Nemáme čas se zdržovat. Takže bychom se báli střetu. Tady s těmi. Ty parchate, co po mě házíš sekeru. Tady je zase nějaký důl na těžení, co to je? Cín, ale cín zase tak jako úplně nepotřebuju. Kdyby to bylo stříbro, stříbro nebo měď, tak to vezmu. Protože paradoxně, měď, ač, ježišmarja, au, to jsou fakt odporní ty parchanti. Po mně házejí všechno, co lítá. A zase, utíkej, Thanmote! Au, to se moc nepovedl. Tady mají
lidé z Northwatche tady mají stále svůj kemp. Co tady? Cín nechci. Protože ačkoliv je cín o něco, je to ta druhá ruda, kterou můžete těžit, že jo, po mědi, tak se příliš dobře neprodává. Protože z ní se zase tolik věcí vyrobit nedá, jako z mědi. A měď je tudíž dražší. Víc se prodává, více s ní obchoduje a víc na ní vyděláte. Překvapivě na ní vyděláte dost. Měď, železo, saronit. Tudy máme. Měď, železo, saronit a možná kobalt ještě trošku. A nevím, jestli fel iron. Možná jo. Tak, dáme tady Alici už ty součástky. Pan P je tak smutný, musíme ho udělat šťastným. Dobře, tak doufám, že pan P není nějaký vraždící. Počkej, zastav se, holka, ty... Stoj! Nebo se mi to zruší. No tak dobře, tak to radši už odkliknu. Mám zabít 20 goblinských techniků a 5 goblinských harvestů. Nyní pan P potřebuje pouze anděla, aby mu pomohl Navigo. Anděla? Budeš jeho anděl, pane? Pomůžeš mu jít ven, nebo z té pevnosti a zabít spoustu hordy? Co pak, Grata, říkáš? pěkně prosím, prstíčkem hrabu. Tak jdeme na to. Ty kráso, co to je za bestii tohle? Je to fakt jak z Bioshocku ten... Co máme za kouzla? Nebo za schopnosti? Incinerate. Ale ona jde s náma, holka, to není... Hele, to není pro malé děti, jo? Tak zůstaň, no, tak když chceš jít se mnou, tak jdi, ale... Freeze beam, ok. Ale je to spíš... Jo, aha, já musím mít asi takhle, co? To se moc nepovedlo. Haha, to je dobrý tohle. Ono to nemá ale žádný cooldown. Tak to je docela masakr. Můžu v obě najednou? Ne, jedno. Počkejte, tady to vezmeme. On zmrzl, on fakt zmrzl. On je z něho kus ledu. Alice mě pozbuzuje. Tady zapálíme všechny. To je masakr. To je masakr tohle. Můžu ho jako klepnout? Můžu ho klepnout. Ale to je zajímavý, že ho klepám jenom za takhle málo. Ty krásu, to je genocida normálně. Ach jo. Počkej, já ty harvestry už mám, už musím jenom ty techniky. Kde máme nějaký techniky? Jsme všechny pobyli asi, hele, tam jsou už nějaký. A tady jsou nějací? Tady jsou nějací. Dobře. Pobijeme tyhle ty. Tak, už jich máme 20, super. Tam jeden přežil, no necháme ho, to si zaslouží, když přežil takovýhle plamenomet, tak si to zaslouží. Co je tohle to? Magnetic pool. Hele, to jsem neskoušel. Přitáhni lehké kovové objekty, které jsou před velkým taťkou, včetně goblinských techniků, kteří bez pochyby nosí kovovou zbroj. Hele, tak to zkusíme. A ty kráso! A odpad... Cože? Můžeme to dát do toho harvestra. Ne. Můžeme dát jenom ty techniky. No tak, ty, tak to běží, Prá! Tak to je super. Tak to je paráda.
To se mi líbí. Tak jdeme zpátky. Protože myslím, že už jsme jich zabili dost. Sice stále přicházejí, ale nemusíme zase vyvražit celou goblinskou populaci. Tak, Alice, co? To je všechno? Už. To bylo jako všechno, jo. Počkej, kill 20, to mám splněno, a kde to mám jako odevzdat? Možná někomu jinému asi. Možná tady tomuhle? Ne. Tenhle nám dá odměnu za krak Joa. Co nám dáš? Na výběr. Nic z toho není pro nás. Nemáš něco, co je pro mě, trpaslíku? Je hrozný s váma trpaslíkama, samý kovový zbroje nebo kožený a nic pro fešního varloka. Kdo má nosit tu letiškou zbroj? 33? Tak to si vezmeme. No. Hele, my dáme 30. level. Galvin dosáhne na level číslo 30. Co ty prodáváš, Ryan Millsy? Obchodník. Co prodáváš, Ryan Millsy? Máš nějaké zajímavé věci? Nemáš žádné zajímavé věci. Prodáme ti luky, prodáme ti pušku, prodáme ti zlomený zub. Ten jsme vytáhli z Krakžova, ten první, ten se nepovedl moc. Se rozlomil. Asi byl trošku zkažený. A až ten druhý se povedl. Ten jsme dali trpaslíkovi. Tak Lorde Fellowmore, myslím, že jsem vám tady posloužil docela dobře, ne? Velký věci jsem tady udělal. Tak. Zamezil jsem zničení vinčírské pevnosti. Tohle co máme, tohle co nepotřebuju, ten off-book. Nebo off-hand, tu knihu. Tak. Snížil jsem i počty hordy tady ve Stone Talon. Dobře, jejich krev je na Hellscreamových rukou. Pošli jich dost zpátky do Orgrimmaru v pytlích na těla. A poté možná konečně obyvatelé hordy, nebo spíš vůbec jako celá horda nějak zareaguje. Lord Fellowmore se zasmál. Ale co si nalhávám, jsou to monstra. Wow, jako, já nevím, no, ty elfové, noční elfové mi vždycky přišli takový, jako míru milovný, nebo ne tak drsný, ale asi když tady vyvraždili půlku, že populace v Ashenvale a ve Stone Talon, tak asi ta jejich hippie póza jde trošku někam jinam. Level 30 Galvin je mocnější a mocnější s každým dílem, s každou epizodou. Crippling Shadows, co pak to je? Crippling Shadows. Instant. Choose a level 30 talent. Aha! To si možná vybereme příště, protože máme na výběr Howl of Terror. Zatím dokončíme ty questy teda. Lord Fellowmore si odkašle. To je trošku trapné. Dobrá práce tam s tím robotem. Přičil jsi mě trošku na váš, nebo prostě mimo. Neuvědomil jsem si, že ta malá dívka je tak speciální. No, ale cokoliv, co, že jo, splní tu práci, tak je asi v pohodě. Dej si zmrzlinu. To je super, takže máme zmrzlinu. Paráda. Tak jsme dostali kopečkovou. Jam. Tak si zatím vezmeme zmrzlinu. A podíváme se, jaká další mocná kouzla máme na výběr. Máme tady Howl of Terror. Your Howl of Terror causes fire. Takže to je takový masivní fear, protože to způsobí, že 5 nepřátel v oblasti 10 jardů kolem mě utečou ve strachu, dezorientovaní na 20 sekund. A damage, jakákoliv damage, může přerušit tento efekt. Okay. Mortal Coil. Into fleeing.
Aha, takže tohle z toho jako zděsí nepřátelé, až tak, že utečou. Znehybní je to na 3 sekundy a mě to vyléčí o 319. To je zajímavý, to dělá takový, jako, takový multifunkční kouzlo. A Shadow Fury. Shadow Fury omráčí všechny nepřátelé v rozsahu 8 jardů na 3 sekundy. Tohle je určitě super do PvPčka, bych řekl. No jako všechno je asi super do PvPčka. Tohle je samozřejmě lepší jedna na jednoho. Jeden na jedno. Tohle je samozřejmě dobrý pro více, třeba v PvPčku, když na vás útočí víc lidí na jednou, tak dáte Howl of Terror a rozprchnou se, pokud nemají nějaký zase nějaký counter kouzlo. A tohle to samozřejmě taky je dobrý pak v boji, anebo případně v nějakém dungeonu. Já myslím, že možná bychom mohli jít do Mortal Coil, vzhledem k tomu, že to je kouzlo jeden na jednoho a hrajeme PvE, kde se budeme setkávat spíše s jednotlivými potvorami. Nebudeme zase tolik bojovat z vícero monstry na jednou. Hele, tady máme nordvojský kapitán Kosak. Kapitáne Kosaku, co vám je? Kromě toho, že máte fakt hnusný brýle. Cestoval přes webwinderskou cestu z nordvojského kempu na jihu a byl přepaden ne hordou, ale pavouky. Velkými, hnusnými, chlupatými, ošklivými pavouky. Tucet jich dokázal odrazit, možná stovky. Ztratil přehled, ale dostala ho královna. Ukousla z něho kus, cože? To ti ukousla, doufám, že není nic potřebného. A jen tak se dostal o tamtu živý. Možná zemře. Takže se bude muset vydat za pavoučí královnou. Ale to bude až v příštím díle. Takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z World of Warcraft. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.